Můj zlatý skate obsahuje desku Ambassadors God Czech Republic. Kolečka Bonds, průhledný červený, nebo sladěný podložkama červenýma, Diamond. Terky jsou Independent, Titanium. Asi nejlepší teďka na trhu. Taky mi stály dohromady 3000 korun. Komplet zhruba tak za 7000. Šroubky zlatý. Grip Jazz Up samozřejmě. A beky mám sedmičky. Tohle je můj skateboard pro zlatý časy 2020.